kapitola sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, strana 8, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte. Jdeme počítat. Ale když si prohlížím ten první sloupeček, tak s tím vám pomáhat nebudu. Tyto příklady si myslím, že byste si už měli pamatovat. A jestli ne, tak si pomozte rozkladem. S druhým sloupečkem to je něco jiného. Na to se podíváme. Tak, od kterého čísla odečtu sedmičku a výsledek bude roven jedenácti? No, tak na to si raději vemu číselnou osu a ještě jednou si to napíši. Od kterého čísla odečtu sedm a výsledek bude roven jedenácti. Mám hledat číslo rovno jedenáct. Tak a tady to číslo musí být asi větší, protože já těch sedm musím odečíst, abych dostal jedenáctku, tak já zkusím nyní těch sedm přidat. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Čili já jsem udělal jedenáct a k ním jsem přidal sedm. Kolik to vyšlo? Osmnáct. Rovná se osmnáct. Zkusím to hledané číslo vložit do příkladu, jestli je to správné. 18 minus 7 rovná se 11. Vychází to. Paráda. Takže, jak jsem si tady pomohl? Jakým příkladem? 11 plus 7 rovná se 18, a ten výsledek jsem sem vložil a perfektně to pasuje. 18 minus 7 rovná se 11. Zkusíme ještě ten druhý příklad. Ke kterému číslu přičtu čtyřku a výsledek bude roven 13. Číselná osa. Pojď. Tak ještě jednou si to zapíšu. Ke kterému číslu přičtu čtyřku a výsledek je roven 13. Já mu to zase odzadu. Najdu si tu třináctku. Tak. A číslo, ke kterému musím něco přičíst, asi bude menší. Takže já teďka půjdu zpátky. A mám přičíst čtyři potom, takže teď je radši uberu. Jeden, dva, tři, čtyři. Tak co jsem udělal? Od třináctky jsem odečetl čtyři. Kolik to vyšlo? Devět. Je tohle hledané číslo? Uvidíme. Vložíme do příkladu 9 plus 4 rovná se 13. Není problém. Ano, toto je hledané číslo. Takže tady jsem si pomohl. 13 minus 4 rovná se 9, tam bylo, takže vím, že 9 plus 4 rovná se 13. Výborně. Zkuste tam ty další dva příklady. Podíváme se na třetí sloupeček. 9 plus nějaké číslo rovná se 17. Tady bych si zkusil vzít, tady si vezmu tady do počítadlo. 9 plus nějaké číslo rovná se 17. Tak jdeme hledat. Vemu si devítku. A sem vložím nějaké číslo, aby výsledek byl roven 17. Takže tady si to označím Matýskem. Matýsek mě ukazuje na tu 17. A dohledat. 10. To no, se mi sem nevejde. 9. Taky dlouhé. 8. Výborně. Takže 9 plus 8 rovná se 17. Tak. 9 plus 8. 8 rovná se 17, ale tady mě teďka napadá, že jsem mohl použít rozklad. Dopočítat to do 10, to mi chybí 1. A ještě do těch 17, to mi chybí dalších 7. A když bych to dal dohromady, tak to mám těch 8 a nemusel jsem vůbec žádné dopočítadlo používat. No, nevadí. Další příklad. 11 minus kolik rovná se 5. Tak zkusíme do počítadlo. 11 minus nějaké číslo tady musím mít ještě kousek, kam se mi vejde takhle pětka. Tak já si to ten příklad ještě jednou napíši. 11 minus nějaké číslo rovná se Pět, čili sem, sem někam. Tak jdeme zkoušet. Že bych tam dal desítku, no tak to už jsem dávno za pětkou. N -n -n. Tak, já tam dám takhle šestku. A to je přesně ono, co sem padne. A já tady mám místo pro tu svoji pětku. Čili jedenáct minus šest rovná se pět. Vrátíme se do cvičení. Zjistili jsme, že 11 minus 6 rovná se 5. No ale tady jsem taky mohl použít rozklad. Kdybych od 11 bez 1 dopočítal do 10 a ještě potom minus 5 dopočítal do 5, tak tohle, když odečtu na jednou, tak mám těch 6. Zase jsem nemusel použít to dopočítadlo, no ale na něm je to lépe vidět. Vy do, s dopočítadlem, bez dopočítadla. Hlavně, když to máte správně. Čtvrtý sloupeček. Tady by to mělo být lehčí. 11 minus 5, 6 rovná se 5 a ke třem musím ještě odečíst 2. 9 plus 4 rovná se 13 a na desítku, abych se dostal ještě minus 3. Tak, hodně věcí, věcí jsme si ukázali. Doufám, že jste to pochopili. No, a zkuste to sami.